Na trhu už jsme 25 let a tím můžeme zákazníkovi nabídnout mnoho zkušeností jak se samotnými realizacemi, tak i s projektováním zahrad. Jsme na samém začátku, tak my potřebujeme s klientem navštívit jeho zahradu a podívat se, jaký má přání a jaký má zhruba předpoklady k tomu, co by chtěl na té zahradě vybudovat. Zpracováváme realizace od A až do Z, čili od projektu až po tu finální realizaci a nabízíme i posléze údržbu a pečlivý servis. Naší hlavní předností jsou realizace biotopů, koupacích jezírek, který do té zahrady přináší vodu a užitnou hodnotu, kdy se můžou vykoupat v přírodním biotopu. Hodně často se setkáváme s klienty, kteří řeší bezúdržbovost zahrady a snažíme se jim tohleto téma vysvětlovat, protože žádná zahrada není bezúdržbová a je potřeba najít nějaký kompromis mezi tím, co zákazník požaduje a tím, co nabízí trh. Mezi naše novinky teďka nově patří při projektování zahrad 3D virtuální realitu, kterou zákazníkovi ukazujeme možnost si projít zahradu ještě před samotnou realizací. Dále instalaci sklepů do zahrady, který nabízejí další možnosti uskladnění, třeba například ovoce, pokládku kobercových trávníků, eventuálně i samotnou závlahu, kterou dneska je možný ovládat přes moderní technologie chytrého domu, případně aplikací přes telefon. Mezi naše hlavní přednosti patří to, že nás ta práce hlavně moc baví, že to děláme rádi a s nadšením a jak říkají kolegyně a kolegové, ještě jsme z toho pořád nevyrostli.